diváci, dnes jsem pozvala do studia vzácného hosta, pana Tomáše Pfeiffera. Dobrý den, buďte Dobrý u nás, den. Vítá. Děkuji za pozvání. Moc rádo se stalo. Lidé vás znají jako biotronika, léčitele, já ještě připojím filozofa. Já se těším na dnešní téma. Dnešní... Já taky. Budeme se bavit o duchovních mistrech, o mistrovství. O tom, jakým jsou obrovským přínosem pro nás, pro lidstvo, a jak jsou nesmírně důležitý tím pádem pro lidstvo a pro lidi. Obzvlášť, když člověk s nima přijde do kontaktu, tak jako vy. Kdy jste vlastně poprvé měl touhu, nebo kdy jste poprvé se setkal s mistrem? Jako takovým duchovním, ať teda v představě, nebo fyzicky? Ve vizi v 6 letech. Bylo to velmi silné. Jdu po poli, klásky, a na horizontu je křeslo, na něm sedí mladý muž a je nakrátko stříhán. A já k němu jdu a najednou se začíná hruď jakoby rozpínat. Už skoro nemůžu přijít, taková je to strašlivá síla. Pak už můžu jít jenom se sklopenou hlavou, jinak to nejde. A nakonec musím kleknout a klečím před tím člověkem. A on se mnou rozmlouvá, ovšem beze slov, no a tím to končí. Tak to byla moje první zkušenost a bylo mi 6 let. Neměl jsem žádnou jaksi nějakou inspiraci duchovní, náboženskou nebo jinou. A byly tam ještě asi 3 další vize. A to jste měl ve vizi, nebo jste opravdu fyzicky šel po poli? No tak rozdíl mezi vizí a fyzickým... Je velmi tenká, ano. Je nulový. Malá, ano. Nulový. Byl to stav, zážitek, jako bych to prožil. Ano, a byla to vize. Rozumím. No a bylo to velmi silné. A toužil jste potom to znovu zažít? Znovu se setkat s tou bytostí? No ne, jinak. Když se něco takového stane, tak to s vámi už jde, žije to. A může to časem slábnout třeba. Ale když si na to občas vzpomenete a vyvoláte to ve svém vnitřním světě, tak ono je to vlastně pořád. Já tam jsem pořád, když si na to vzpomenu, tak já pořád k tomu mistrovi jdu. Takže jste se vracel. Ano, ano. Do jaké doby, než se to znova opakovalo, nebo když se stalo něco dalšího? No, ono vlastně to trvalo mnoho let. V té době, kdy se mi tohle stalo, to jsem byl mladý a nikam jsem nemohl, byl jsem osoba non grata, prostě ani zdání. V životě by mě nenapadlo, vždycky jsem chtěl do Tibetu, když jsem byl mlad, a do Indie, ale pak najednou stojím na té Arunačále, jsem s těmi kněžími všemi a vystupuji na tu horu a vidím tam fotografii toho Šrí Ramana Maharishiho a on to byl on. No a já jsem potom asi... Po kolika letech? To je strašně moc. Mně je 60, asi 7, já nevím přesně, to nepočítám a strašně dlouho, ale v podstatě pak jsem za pár let dostal knížku pana Brandtna, tak jsem rok meditoval nad tím, kdo jsem já. No a boží milostí, ani si to nezasloužím, jsem po tom roce dostal opět jakoby odpověď. Bylo to velmi, velmi, velmi nečekané. A bylo to tak, že jsem v první fázi v té meditaci vystoupil z těla, což ještě pořád je vcelku jakoby obvyklé. Pak najednou si uvědomuji, jestli je přerušena jakákoliv nitka s tím tělem. Už je jenom vědomý jsem. Už není to tělo, není tu žádná spojitost. A pak došlo k tomu horomému. To jsem. Najednou se rozšířil do prostoru, který bezrozměrná koule, nevím. Není tam nic. Není tam ani světlo, ani tma. Není tam naprosto nic. Je to vědomí a v tom vědomí najednou vnímáte vše. Ale nevidíte, nevnímáte nic smysly. Prostě je to vědomí všeho. A to bylo dopřáno v tomto stavu, no tak příště to bude jistě ještě hlubší. Pro některé lidi to je zážitek, o kterém si sní třeba celý život. Tak to není. Protože zážitek není něco, co by nás mělo posvěcovat, ale přichází tehdy, kdy je to účelné. My všichni jdeme stejnou cestou. My všichni pokračujeme na cestě, řekněme, vývoje, nebo teda toho v našem případě lidském už třeba vědomější duchovní cesty. A každý dostává plnou milost toho, co je potřeba. A je úplně jedno, co dostáváme.
Protože všichni máme stejnou cenu. I člověk, který je materialistický, hmotný, i nejvyšší duchovní mistr, a poznal jsem ve svém životě mnoho, všechny vlastně, tyhle stupně, tak má stejnou cenu. A všichni dostávali to, co potřebovali. A tak jsme šťastní ve své hmotě, jsme šťastní ve své jasnovidnosti, jsme šťastní ve své filozofii a jsme občas někdy možná, když Pán Bůh dá, šťastní v tom nejvyšším. A ještě jednu věc bych rád řekl, a ta mi velmi leží na srdci. Považuji za důležitou. Mistrovství. Zmínili jsme ho tady. Proč jsou duchovní mistři? Je pravdou, že jsme v posledních letech, desetiletích, stoletích získali mnoho negativních zkušeností, kdy lidé, kteří jimi nebyli, se snažili ostatní ovládat, získávat, ať už osobní prestiž, ovečky, finance, cokoliv jiného. Ale ve skutečnosti je to tak, že přijde-li duchovní mistr skutečný, tak je to vlastně projev snahy svému bratru pomoci tam, kde on by tam došel také. Proč máme mapy? Proč chodíme do školy? My bychom možná vymysleli, já nevím, Pythagorovu větu, integrály a tak dále, sami také, ale za strašně dlouho. A tak úlohou duchovního mistra je lidem pomoci v tom hledání nikoliv tak, že jim určují, kudy mají jít nějakou předepsanou cestou, ale kdy jim pomáhají dávat impulzy a směr, a ti lidé to musí stále kontrolovat, aby nepodléhali vlastně nechtěnému, musí být aktivní, čili úloha mistra není, že ponese žáka na zádech. Úloha mistra je, že žákovi ukáže, běž tam. A taky mu vysvětlí, že nemusí 40 let meditovat nad tím, aby přešel řeku suchou nohou, ale že jsou zde jiné, daleko důležitější úkoly. Takže bez duchovních mistrů by to šlo daleko hůře. A kdo neuznává duchovní mistrovství, tak se vlastně vysmívá Bohu, vývoji a řádu. Tak jenom tolik, to jsem chtěl říct. Naprosto souhlasím. Je několik druhů žáků. Někteří žáci se snaží a dělají vše pro to, aby teda třeba došli do určitého mistrovství. Někteří žáci zase nechávají věci dít, přijít, čili se stávají určitou součástí kontaktu s mistrem a své evoluce. Někteří žáci prostě o to vůbec neusilují a ono to přijde k ním samo. Ale to nesouvisí s žákovstvím. Určitě. To souvisí s vývojem. Znamená to, že každý z nás došel ve své cestě životy do určité úrovně. A tak každý z těch, kteří šli duchovní cestou, napřed projdou tím, co již procházeli. To jde rychle. To je to, co říkáte, že přijde samo. Pak ale přijde stav, kde začínají další díl té cesty. A to už nejde vůbec rychle, protože jak si můžeme hodně mluvit, ale filozofie nejsou slova, ale filozofie jsou činy, život. A než změníme v sobě jedinou vlastnost, je to souboj. Znám to já, zná to každý. Aby člověk byl jiným, to se nestačí přidat k nějaké nauce, k nějaké filozofii. To se musí zažít uvnitř, protože my jsme vlastně ve vrchní úrovni vědomí, přijímáme to, co přichází. Ale to, co tady hraje, je hlubší úroveň vědomí. Čili pokud něco děláme proto, že víme, že to tak má být, tak to ještě není zpracováno. Pokud to děláme proto, že je to naše vlastnost, tak už je to přijato. A my vlastně v těch životech pracujeme na tom, aby se různé úkoly staly naší vlastností. Čili když jdu kolem pejska, tak do něj nekopnu. Ve mně tato vlastnost není. V někom možná ano. Rozumíte? Takže na tom bude pracováno. Pak jsou tu ty duchovní oblasti. Můžou tu být věci najevity, hloubky, ještě větší hloubky. Může to být oblast citu, to znamená, já přijímám jako informaci jasnovidnou nebo jinou. Když jsme učeni u duchovních mistrů, tak je to tak, že jsme učeni stále 24 hodin denně. Vyšší duchovní mistři
nemají přednášky. To je o tom, že to vědomí je spojeno. A učí mě můj mistr v noci. Zezulka mě učí při spánku. Učí mě ve dne. A tak dále. Tedy když to dovolím, když nelajdám. A tak dále. Čili je to mnoho podob. Jsou životy, kdy běžíte jako závodník. Uděláte strašně moc práce. Ale pak se strašně zadýcháte a v dalším životě sedíte na pařezu a zdálivě neděláte nic. Ano, ano. Takže i to je podoba toho mistrovství a toho učení. Také samozřejmě je potřeba poznat, kdo jsem, jaký je můj stav. To trvá někdy půl života, někdy celý. Protože vlastně my všichni bychom chtěli samozřejmě jít k tomu nejvyššímu, nebo většina z nás, některých, ale je potřeba si uvědomit, kdo jsem, kde stojím, kde jsou moje hranice, protože odtud vycházím. Ono existuje v podstatě mnoho mistrovských škol a já si myslím, že jste to pár takových škol nahlédl, minimálně nahlédl, ne-li se zúčastnil. Než se zeptám, jaká z těch škol vám byla nejsympatičtější a nejbližší, tak bych se ráda zeptala, ale určitě by to zajímalo diváky, jaké různé typy duchovních škol a mistrovských škol jste prožil, zažil, mohl navštívit, nebo aspoň tam nahlédnout. Protože většinou ty mistři si to velmi střeží a než se vůbec žák dozví, co všechno tam bude absolvovat, tak to trvá nějakou dobu. Znakem duchovního mistra je i schopnost jít s žákem. Pokud toho není schopen, pak není něco v pořádku. Když se podívám na moji konečnou zkušenost nejsilnější v životě, což je Josef Zezulka, který mě provázel mnoho let, tak vidím, jak čekal, to je strašné umění, on čekal, než dojdu k nějakému zase předělu. On mě netlačil k němu. On čekal. A když jsem ho dosáhl, tak pokračoval ve výkladu zase dál. No a pravdou, že jsem viděl mnoho a mnoho různých duchovních mistrovství. Musím říct, že se mi líbí, a vlastně líbí se mi všechny, ale všude tam, kde je člověku pomoženo v něčem, kdy není zastavován na cestě, sváděn k nějakým izmům a kdy je tam svoboda, třeba velké umění je, když duchovní mistr dokáže žáka opustit. Protože nižší musí v jisté fázi žáka opustit a pustit ho dál. Mnoho z nich to vnímá jako újmu a to je špatně. I to je velikost, když to dokáže duchovní mistr. Pak už to není věc osobní. Ani žádná škola není věc osobní. Nikdo z duchovních mistrů skutečných nepracuje za sebe, za své lidství. Stávají se součástí celkové řeky vývoje. A je úplně jedno, kde stojí. Takže svým způsobem ta otázka není důležitá. Ano, poznal jsem duchovní mistry, řekněme, z Indie, Tibetu. Když jsem například rozmlouval se svým přítelem, duchovním mistrem, který má svého učitele, no tak tam teprve vidíte, že jsou věci světské a věci, které jsou skryté. Tento stupeň mistrovství není veřejný, ten nepotkáte. Jeho mistr je skryt v džungli. Je tajný, nikdo o něm neví. Medituje mnoho hodin denně, prakticky téměř nejí a při té meditaci se vznáší nad zemí. Kousek. A toho mého kamaráda, mistra, poslal třeba do Himálají. A pak ho tam potkáte v té roušce a s těma dřeváky, v těch minus. A on tam v těch jeskyních nebo jinak cvičí. On nám poslal proto, aby vlastně ověřil, aby dosáhl dalších stavů, stupňů. No a tak je tam dole v džungli učí Tumo.
abych se uměl zachránit taky v těch Himalájích. A to tu vlastně není věc duchovního osvícení. Je to technika. Ale to, co je nad tím, to, co to umožňuje, tak to už osvícení je. Tumo znamená něco jako schopnost se odhmotnit a zhmotnit, neviditelnit? Tumo znamená schopnost být při minus 20 nahý. To je ještě vyšší technika skoro. Možná. Jak pro koho. A byli jiní mistři. Maharishiho jsem zmínil. To byl velký zdroj. Aniž jsem to věděl, já jsem nesledoval něco vědomě. Prostě se mi to zalíbilo, tak jsem ho sledoval. No, byli tam jiní a jiní. A stále více si vážím vždycky toho, co ten člověk dokáže na to liství si povyskočit, rozumíte? Tak trochu. A také musím říct, že duchovního mistra nepoznáte podle slov. Protože slova jsou to vnější. Možná, že někdo má zrak jiný. A tak vidí duši. A ten by mohl mluvit. A tak snad jeden odkaz, buďte opatrní, co přijímáte. Když jíte, taky nejíte všechno. Vybíráte si. Takže nezavrhujte žádnou potravu, žádného mistra, ale vždy napřed ochutnejte. To znamená, promyslete, prociťte a pak užijte těch darů, které přináší. Je to bezpečnější. Zažil jste sám nějakého negativního mistra, který pracoval pro druhou stranu, když to řeknu tak zvláštně? Ano, zažil. Mm-hmm. Velmi silného. Černého mága. Ano. Snažil se mě strhnout od cesty k Zezulkovi. Mm-hmm. Hned předtím, než to máte tak, to už je historie. Já jsem pracoval na Vysoké škole chemicko-technologické a sekretářka naší katedry, paní Soňa, šla dělat sekretářku do výzkumného centra pana profesora Kahudy. Mm-hmm. A byli jsme přátelé. A tak mě po léta dávala všechny ty výstupy, práce, laboratoře a zvala mě tam a já jsem seděl v koutku, enfant terrible, a poslouchal jsem. No a tam jsem se také setkal vlastně se Zezulkou. Bylo to osudové ve dveřích, takhle proti němu stojím. Jako se vyhýbáme. Pan profesor Kahuda totiž dostal dost s prominutím jaksi kuriózní nápad, že bude měřit léčitele termovizní kamerou, jestli jim hřejí ty ruce a tak, což samozřejmě nejde. A sezval všechny léčitele, jak jsem tam seděl s těma všemi tehdejšími. No a tak ten Zezulka šel a já jsem šel proti němu a teďka jsme zastavili těch dveřích a já jsem zažil vteřinu, dvě, tři, pět stav, kdy jako zcela nepřipraven, najednou, jak bych to řekl, kdyby mnou prošel, nebo nevím, něco řekl. Já jsem to pochopil až po letech, jsem to se dozvěděl vlastně, co on řekl, tak si přišel. A já jsem šel na tu kameru aga drze, jako mladík, rozumíte, tak to ty ruce taky dal, jestli náhodou. No a to bylo úsměvné. A zároveň tam byl černý mák. Jeden z nejsilnějších vůbec u nás. No tak se mě pozval, nabízel mi síly a tak dále a říkal tu filozofii. Já jsem mu nakonec řekl, víte, kdybych měl 1000 let hledat, tak tuhle filozofii já nemůžu přijmout. Tak to nemůže být. A on je zasyčel, tak jsme se rozešli. A týden na to mi zavolá Zezulka, jestli bych ho nenavštívil. No a mladík, no tak jo. A já tam tak sedím před tím Zezulkou, toho stolu jako teďka s vámi. A tak přemýšlím, to jsem technik racionalista, jestli ten člověk je takhle v pořádku, rozumíte, jestli se nezbláznil, když mi říká, že mám nějaké nadání, jestli jsem ochoten dát slib. Při první návštěvě po mně chce slib, prosím vás. Jo. A že teda si musím rozmyslet, jestli budu dál kouřit a jíst maso. V té době jsem to dělal dost bohatě. No a jsem ten slib dal, no tak ten den jsem přestal. A bylo. A najednou to byl zlom v životě. Naprosto, prostě jak když střihnete. A všechno bylo jinak. No.
Ještě by mě zajímalo, ten černý mák, který se tam objevil, byl mezi ostatními léčiteli? Ano. A oni o něm věděli? Jak kdo? A oni ho tam i snesli mezi sebou, vždyť ty energie jsou opačný, určitě jim to nedělalo dobře. No jo, ale to byla akce, která byla svolána. A neměli na výběr. Jim nenáleželo toto řešit. Rozumím. A byla to opravdu velká síla. To věřím. To se ale stává každému duchovnímu. Taky ve vašich životech budete navštěvováni zlem i dobrem. A to vždy. Myslet si, že vytvoříte nějaký prostor, v kterém budete jen v úvozovkách s tím dobrem, to je bláhové. Svět je duální. Ano. Aby mohl vzniknout rozměr, musí se ten prazáklad rozdělit a tak vzniká napravo a nalevo. On se pak rozdělí ještě jednou a je z toho ta pyramida, ale proto nemůže existovat jedno bez druhého. A není náhoda, že přišel ve stejném okamžiku, když vy jste potkal... Podívejte, stejně jako pracují členové toho Bílého bratrstva, tak pracují ti opační. A domnívat se, že nemají dost intuice, jasnovidnosti nebo jiných, to by bylo váhové. No, naopak. Ano, přesně naopak. Řekla bych, že jsou ještě agilnější než strana světla. Někdy aktivnější ano, určitě. Někdy ano, někdy ne, i když ono, pozor, dobro někdy vypadá jako, že je takové rozvláčné. Víte, dobro nebojuje a čeká. Ano. A doufá. Protože řádným bojem nikoho duchovního neuděláte. Nikoho nepřemluvíte, nikomu nedáte jeho vnitřní rozměr. Ten je, jaký je. Takže znovu, osobní cesta. A máme-li tu milost a máme-li to být, dostaneme duchovního mistra. A nemáme-li ještě tu milost, tak je to také dobře. Protože tou cestou k němu musíme dojít. A až budeme na konci, taky to bude dobře. A jsme na začátku, je to taky dobře. On čas není, víte. A tak ve skutečnosti všechno je na začátku, ve středu i na konci. Jen ta naše duše to vnímá nějakým způsobem, jaksi v té časovosti, protože ještě jinak nemůže. Později v tom poznání, v těch hlubokých meditacích, ten jdoucí pochopí, že není druhých, jsme jedno. Vy, on, každý tady. Že oddělení bytostné není norma, ale je to projev toho vývojového cyklu. A že na konci je jednota. Takže je to vlastně trochu jako zdání, že jsme rozděleni. Všichni řešíme stejné věci postupně. Všichni jsme úplně stejní. Ten život jde mnoha cestami. Je to velmi pestré. Ale nakonec je to jednota. Na konci není nic projeveného. Na konci není čas ani prostor tak, jak ho známe. Čili ono tak musí být, protože když by to, co je tím nejvyšším, neobsahoval i rozdělení čas, kauzalitu a tak dále, tak by to chybělo. Musí být ta dualita i zde. Když budete ve filozofii přemýšlet, nakonec nedojdete k ničemu jinému, než že je to jediná cesta, jak zachovat možnost toho vztahu, toho nekonečná a konečná a obráceně, že je to jediná možnost, jak chápat svůj život, čili jedním z hlavních smyslů života je vývoj za účelem toho, aby jsme byli kladnou složkou. Protože když pochopíme srdcem, že jsme vše, tak se nám to více či méně potom daří více i realizovat ty staré pravdy. Když zlepšíte cokoliv ve světě, kolem sebe, cokoliv, tak jste zlepšila i sobě. Když cokoliv zhoršíte myšlenkou činem, zhoršíte i sobě, i když se vám zdá, že z toho máte prospěch. Kdykoliv pracujete pro mamon, nebo nějaké jiné chyby, to je ten Komenský, všichni ti, kteří jsou zavázáni v těch sálech, tak je to úkol, abyste toho vyrovnala. Musíte pracovat, abyste se zbavila té závislosti. Svoboda je obrovský dar.
Ale nesvoboda se přijímá velmi snadno. Ona se nabízí. No. A tak vlastně ti duchovní mistři jdou k tomu stavu, kdy jsou na konci zcela svobodní. Nemají často nic, jen velmi málo. A ještě jednu věc jsem nezmínil. Jsou dvě cesty mistrovství, zásadní, odlišné. Jedna cesta se děje v ústraní. Vy můžete mít vysokého duchovního mistra vedle v bytě a nebudete to vědět. A druhá cesta je pro veřejnost. Každá z těch cest má svůj smysl. Ti pro veřejnost pomáhají zde, ti v té druhé části pomáhají v tom, co většina lidí nechápe. Když potkáte toho muže s těma dřeváky a s tou bedelí rouškou v tom Tibetu, tak ten muž dělá pro všechny víc, než si umíte představit. On totiž vyrovnává tu váhu toho dobra a zla. Bytostného projevu. Bez nich by ten náš vliv životní byl mnohem horší. Takže jsme jim za mnohé vděční. Ať jsou to vtělení nebo nevtělení. Takže tak. Jste poznal mnoho teda vysokých duchovních mistrů, ale i mnoho směrů a velmi rozličných směrů. Ano. Nejenom v Indii, ale i u nás. Všude. Na západě. Který z nich vám je takový nejbližší vám osobně a který No, to vnímá... je přece jasné. Já, no, dobře. Vezulka, protože jsem v něm poznal přinašeče. Pro mě největší duchovní autoritu, která kdy vlastně žije na zemi, ale to je osobní názor. Já přece toto nemůžu nikomu nutit. Určitě ne. Ale jenom mám právo. Mě zajímal váš osobní názor. Jak... Rozumím. Ale vy jste poznal třeba i Bílé bratrstvo v Bulharsku. Ano. Je to třeba skupina velmi rozsáhlá a když vzpomínám, když jsem se poprvé dozvěděl, že tato skupina lidí existuje, tak jsem byl vlastně hodně překvapen. A to proto, že existuje ještě jiné Bílé bratrstvo. A to bratrstvo souvisí s naším dnešním tématem. Když to vyslovím, tak možná mnoho lidí se bude vydávat za členy tohoto bratrstva, ale nebude to pravda. Je to velmi vybraná skupina. Existuje ve strukturách, které přesahují rámec planety. Je to celovesmírná záležitost. Protože jestliže dostoupíte určitého stupně vědomí, pak pro vás není důležité někam létat v nějaké plechovce, ale vaše vědomí může být kdekoliv a teď. Dokonce toto bratrstvo nemusí mít žádné schůze ani rady, protože je to věc vědomí. A to vědomí je jednotné, protože vychází z jednotné reality světa Boha. A toto Bílé bratrstvo pracuje v celovesmírném rozměru pro život a tě kdekoliv, v jakékoliv části vesmíru. A to je to největší Bílé bratrstvo. Tam se vlastně zařazují automaticky všichni duchovní mistři, kteří dosáhnou určitého stupně vývoje. Toto duchovní bratrstvo je vedeno mužem, který je inspirován, který vytváří velmi rozsáhlou organizaci a je krásné, že ty lidi vede ke světlu. Mají jednou ročně obrovskou slavnost v horách a tam vytvářejí kruh, obrovský kruh, mnohakilometrový, jsou všichni v bílém, jako já tady dneska, a jsou vlastně vedeni ve smyslu lidské lidštiny, duchovního poznání. A víte, jak se pozná duchovní člověk? Přece, že dokáže vyvažovat to já a to vše. Když jedná, tak se ohlíží při tom, co způsobí druhým, myslí do hloubky, není prvoplánový. A to ani v duchovních oblastech. Já, to já jsem ten obrovský, veliký, rozumíte, a tak dále. Čili nemá ani duchovní ego. Nemá duchovní ego. Mimochodem, duchovní ego patří k opuštění první nejnižší skupiny vývojového cyklu. Protože tam, já odbočím,
se nám stane, že poté, co jsme hmotní, vidíme, že je něco jiného a řádově jiného. A teď najednou začneme myslet, že jsme úplně prostě ti nejvyšší a tam se řadí valná většina zakladatelů různých sekt a podobně. Ten člověk nemá ještě dost vlastně poznání. Musí ještě dál pracovat, on to neví. Je to puberta. Říká se tomu duchovní puberta. No pak to jde dál, že jo. Takže ti lidé musí, ať chtějí nebo ne, my všichni, a to není věc dobrovolnosti, to je řád, rozumíte, odvěký řád. A tito mistři, jako třeba tento, vlastně se snaží těm lidem dávat ty pravdy, snaží se je učit a po svém vést. Každý to dělá, po svém svoje zkušenosti tam projeví a každý něco přinese. V jednom ze svých minulých životů, a je to už hodně dávno, jsem byl knězem v Indii, jak jinak. A tenkrát jsem měl dojem, že vím všechno nejlíp. A dokonce jsem i potlačoval různé jiné názory, směry. No tak se člověk učí, aby to bylo víc v rovnováze. Takže to je odpověď. Je to o vyspělosti a moudrosti. Ano. A zkušenosti. Přesně. Protože jak nás učí život? Buď to karmou, anebo dobrovolnou cestou. A karma je zkušenost. Karma je vlastně forma lásky, dokonce nejvyšší lásky. Protože nebýt karmy, tak se chováme jak ta zvířátka. Takhle nás to někam pustí každého jinak a my dostáváme tu korekci. A proč? Mezi vědomím a podvědomím je zeď, která je víceméně uzavřená. A do podvědomí se dostávají hluboce emočně zažité, nikoliv mentálně. Že vy můžete něco umět, naučit se, ale to se nestává majetkem vnitřku. Meditace je emoční myšlení. Ano. A když tu věc promeditujete, skutečně doopravdy, tak se stává vaším vnitřním majetkem a už ta věc je vyřešena. Proto asi tak od poloviny lidských životů přichází na té naší cestě možnost začít aktivně pracovat. Už to není jenom slepá cesta, uděláš, dostaneš, ale můžete začít hledat, učit se, rozvíjet a později meditovat. Ta meditace je velmi obtížná. Já jsem vlastně v univerzitě už po léta přednášel meditaci v prvním stupni. Trvá to nejméně rok až dva, než člověk může začít meditovat. Ale to není o autosugestci. Je to o něčem mnohem jiném. Takže tyto meditace vlastně svým způsobem se dá říci, že prováděl Maharishi a jiní. Když si vzpomenu na něj, tak tam je příběh, kdy on medituje tak hluboce, až přestává žít, netepe srdce, nedýchá a oni ho vlastně prohlásí za mrtvého. Už ho chtějí spálit, ale je tam muž, který je jeho přítel, nebo učitel také, a ten řekne, nedělejte to. A on obživne. Vlastně se zachrání. Zas přišel osud. Kdyby nepřišel, tak Maharishiho vlastně pohřbili a spálili. No, tak je to stokrát jinak, ale pořád stejně. Ono je nejenom několik druhů mistrovských škol, ale i druhů mistrovství. Někteří mistři jdou cestou takovou, že by rádi překonali hmotu. Dostali se nad tu hmotu a vlastně dokazovali, ukazovali světu, co všechno je možné, že ta hmota je velmi omezená a že my můžeme z ní vystoupit a můžeme ji ovládat. Ano. A pak jsou zase typy mistrů, kteří žijou hlavně srdíčko, dávají lásku a léčí lidi, pečují o lidi, jako o vztahy a tak. Ano. Které mistrovství, a pak jsou zase mistři, kteří zase učí lidi
jak vlastně najít sám sebe. Ano. A jít všemi možnými procesy a vyčistit se, očistit se. Která z těch škol je vám nejbližší? Ani jedna. Všechny jsou vlastně částí jednoho. To, co jste vyjmenovala, jsou vlastně jednotlivé oblasti, které můžeme rozvíjet. A je asi přirozené, že v některém čase svého duchovního vývoje si věnujem více té hmotě a více duchu a více silám, ale ono je to ještě jinak. Ti nejvyšší poznávají sám řád stvoření a řád té cesty v tom celkovém pohledu. A tomu také potom přizpůsobují ten smysl a způsob té cesty. Víte, člověk čím více by se nechal strhnout do některé oblasti, tak to je zase přirozené, no to musí být. Mm-hmm. Ale ty dary, které přichází správně, nejlépe, což nikdy nejde úplně přesně, mají přicházet přirozeně. Čili například, já pracuji v biotronice, ale nikdy jsem nepracoval svým chtěním a vědomím proto, abych měl ty síly. Vždy to přicházelo jako výsledek něčeho. Upřímně řečeno, já jsem v životě nechtěl léčit. Mě to nenapadlo, že bych mohl léčit, jak já bych mohl léčit. Nenapadly mě jiné věci. A oni přišli. To bylo to setkání se Zlukou. Do dneška na to vzpomínám. Takže podívejte, je tu hranice, která je v tom rozpětí, protože ono všechno je vlastně magie. Ať se rozhodnu hnout rukou, musí tu být nějaký náboj, myšlenka, výkon. Pokud některou z těch věcí začnu užívat za určitou hranici, duchovní mistr pozná, že netvoří nic, protože vše je. Vy ve svém životě, ať žijete, co žijete, vytvoříte vůbec nic. Jen na těch kolejích, po kterých jedete toho vašeho osudu, vybíráte svou vlastní cestu, svoji svobodnou vůli. Když budete chtít něco jiného, než je ve vašem životě, nepůjde to. Chcete být teď v New Yorku? To je hezké. Ale nejste Copperfield. Ano. Čili ve vašem případě to nejde. Váš osud to nedovolí. Takže duchovní mistr poslouchá a říká, Bože, co mám činit, abych byl co nejkladnější složkou tohoto světa, ať je to, co je to. Čili on neurčuje, já teď budu. A je to také o zázracích. Můj duchovní mistr nikdy zázraky nedělal pro efekt. Víte, já se dozvěděl, ať jsem sepisoval knížku o něm, od těch jeho pamětníků, on mě držel důsledně od nich. Úplně stranou mě vedl. A já se najednou dozvím, že je setkání lidí v hájovně každoroční. Žena má těžké srdeční potíže a musí na vlak. Tak jí veme kufr, veme jí za ruku a oni těch 5 kilometrů proletí nad zemí, ledva se dotýkají. Za chviličku. V životě mi to neřekl. Nebo jiná zkušenost. Jeho začali podporovat určitý věci. Byla to skupina, která chtěla biotronice pomoci. Za komunismu na hrůza. A jednou si je pozval a tak v té jeho místnosti si stoupnul před dveře, tam měl závěs kvůli pacientům, aby tam byly prosklené dveře. A říkal, podívejte se. A ukázal jim najednou svoji podobu v 5-10 podobách. Jindy se staly jiné věci. Byly to zázraky, ale nikdy o tom nemluvil. A když já jsem mu jednou říkal, že bych taky rád někdy lítal a tak, tak on mi řekl, mladická nerozvážnost, to mi řekl, až to bude potřeba, tak to budete umět. Tak se to stane. No,
A ono se to vždycky naplnilo, co řekl. Takže dneska nechci lítat. Dneska nechci přejít suchou nohou řeku. Dneska dokonce ani nechci nikam. A ptám se vždycky, Pane Bože, jak nejlépe. V podstatě, jak platí heslo s pokorou, nejdál dojdeš, tak tady je to přímo na místě. Učíme se to všichni. Ano, a je to nejtěžší, že? A je to těžká výuka. Moc těžká. Moc těžká. Člověka napadnou různé nápady. A ano, ano. A obzvlášť v tomto světě, který podporuje lidské ego. Strašlivě to strhává. No. Protože vlastně ten vliv, který tady z toho je, je zcela správný. Protože to je doba, která musela být, je, musí se odžít. Protože kdyby se neodžila, tak by něco scházelo, rozumíte? Určitě. Takže scházela by ta moudrost. No, ona hodně lidí poučí. Víte, jako v té karmě, když si to prožijete, vy to chcete, že jo, pak si to stvoříte a pak si to prožijete na sobě. No tak je to prostě tak, jak to má být. Já všechny zkušenosti, a někdy třeba i bolestivý, tak já vnímám, že je prožívám nejenom, abych to prožila, ale i pochopila druhé. A nebo alespoň hibernujem. No. A taky si říkám, to mě tak obohatilo. A vlastně každou tu zkušeností, pokud je člověk ano. tu správně nastaví, tak vlastně tím roste a získává určitou životní moudrost. Ano. Že vlastně přestává tolik soudit, ano. přestává tolik hodnotit. Ano, přesně. A jde víc do sebe. To znamená do svého středu. Že to velké je uvnitř. Ano. A je to velmi, velmi nevyslovitelné. Když jdete k meditaci, tak musíte projít určitým sledem, abyste mohla svoji mysl vnořit do velké skutečnosti a pravdy, tak musí mnoho věcí být opuštěno, ale mnoho. Ano. A to není bezmyšlenkovitý stav. To je stav nejvyšší kontroly myšlení. Domnívat se, že můžeme jít negací ke světlu, je omyl. My nemůžeme ničit. Nemůžeme ničit ani rozum, ani srdce. A tak nakonec tito mistři dojdou do stavu, kdy probírají problém ze všech stran. Když mu rozumí, upadnou do meditace. V tomto hlubokém stavu dlí a nikdo jim nic nevysvětluje, to je tak a tak a tak. Ale na konci té meditace ten problém chápou daleko hlouběji, jakoby zadarmo, ale to není zadarmo. Takže takhle to funguje v těch hlubokých meditacích. Těch meditačních otázek je mnoho, velmi. Začíná se od těch nejbližších, můžeme meditovat na sebe, na ostatní věci a tak dále. A pak nakonec tito mistři přecházejí k těm nejhlubším otázkám. No, ale to už nejsou ani lidé, protože v těchto stavech už nežijete v těle, ale žijete tam a to tělo máte. Takže v těchto stavech tento mistr medituje stále. I když normálně chodí, mluví, tak chodí s Bohem takzvaně. A není chvíle, kdyby nebyl s Bohem. Je to něco o té Alence. To je vlastně jinutaj. Protože jsou dva světy. Ten smyslový a ten vnitřní. Oba dva jsou stejně reálné. Čili ta svíčka hoří v té jeskyni. A tito mistři došli za to zrcadlo. A tak vidí svíčku. Tu vidí i ten člověk venku. Ale oni vidí tu svíčku skutečnou. Zase. Nikdo z nich není vyšší ani nižší než někdo jiný. Obrazoborectví nebo vlastně takové to prostě, to je všechno jinak. Čili na konci je úcta k tomu nejnižšímu. Je-li to mongoloid,
je pro mě duševně nemocný člověk, je pro mě stejně cenný jako pan mistr. Protože, a ještě mimochodem, já se odbočím, to já dělám rád. Leckdy ten mongolit je na vysoké duchovní úrovni, jen udělal něco, co neměl. Třeba se snažil v jogickém cvičení zničit svoji mysl. Rozumíte? Mm-hmm. A ono se mu to podařilo. A bude mnoho životů teď hledat cestu zpět, protože nemá nástroj, nemá tu mysl. Ale to je vedlejší. Čili nebořit, neničit, konstruovat. Vážit si duchovních mistrů jako nejvyššího světla, které je nám dáno o vlastně milosti. Kde pak jsou všechny ty baráky, všechny ty auta, všechny ty statky, které máme? Proti tomu, co přináší. Ano. My se stále bavíme o mistrech, čili o mužích. Ano, genderová jakoby neexistovaly žádné mistryně ženy. Já když říkám mistr, myslím obě dvě. Rozumím, ale v podstatě všechno doteď, jenom jsem se chtěla zeptat, já vím, co se chcete i ženy zeptat. Jako mistryně? Ano, vím, co se chcete zeptat, teď už to čekám. Tak. A teď si musím u vás udělat putík. Děkuju, přijímám. Na svých cestách třeba. Jednak jsou to třeba i ty, které potkávám, žáky ze Zulky, ale na svých cestách medituji v chrámu. Je tam meditační místnost, speciálně k tomu určená. Sedím a jsem tak půl hodiny v tomto stavu. A najednou v tomto stavu začínám cítit to rozevření. Něco silného přichází. Je to nesmírně silné. A tak s tím komunikuji, no, abych nakonec zjistil, že je to ženská. Za mnou sedí jogínka, již starší. No, jestli vážila 35-40 kg, to je všechno. A je v sedu. A je naprosto, naprosto úžasná. Tam ten Bůh byl přítomen každým coulem. A tak mě přišla pozdravit do té meditační místnosti. Bylo to krásné. Pak jsem šel vedle, tam vařili v takových hrncích pro chudý, obrovských. Nabízel mi, já jsem řekl, že nechci, že nebudu ujídat. No, hezké. A jsou v Indii i mistrovské školy, které vedou ženy? Mistryně? To je otázka. Ano, jistě. Víte, ta indická kultura je velmi složitá. Vzpomínám na čas, kdy jsem tam poprvé přijel. Měl jsem předsudky jako většina vašich posluchačů. Všechno je jinak. Všechno. Když pronikáte po těch vrstvách do té kultury a náboženství stále hlouběji a hlouběji, začínáte objevovat něco jiného, než čekáte. Ten vztah k duchovnu, už jenom to, že třeba ti hinduisté nemají něco jako církev. Víte? To je člověk, je zvyklý odsud na ty církve. Ono je to vnímáno jinak. Oni mi říkali, víte, víš, já nemám, my nemáme církev. A pak se začnete zamýšlet, proč je tam tolik lidí, kteří to žijí. Rozumíte? A jsou nesmírně pokorní celkově. To je na Indii úžasné. Když letíte potom zpátky, to se mi stalo při prvních cestách, v tom Boeingu teda, a kolem vás jsou ti Evropané, tak si připadáte jako v blázinci. Proč? Vy jste žil třeba 2 měsíce s lidmi, kteří zářili svým srdcem. Kdykoliv jste se potkali, tak jejich pohled byl nesmírně hluboký. Bylo to něco jako svátek. Potkat každého člověka. A teď
teďka tam sedí ty západní mužové a ženy. Takhle. Jak blázenci. Ale pak si člověk zvykne zase. Trvá to tak měsíc. Je to něco jako duchovní dovolená. Já jsem poznal hlavně jih a potom úplný sever až k Himalajím. A ten jich je nejduchovnější. Velmi. A navíc já tam jezdil vždycky v měsících. Jsou tam 3 měsíce, které jsou věnovány duchovním obřadům. Mm-hmm. Je to logické, protože skončí jedno období, oni mají více času. A tak se tam vždycky tohto koná. Poutě a tak dále. Takže lidé chodí do chrámu. A já jako Evropan to pozoruji a snažím se pochopit jejich přístup, rozumíte? Mm-hmm. Když recitují mantry, nebo zapalují svíčky, nebo obcházejí třeba 9 planet a tak podobně, a konají jiné obřady, taky jsem si prošel určitou cestou. Později jsem začal chápat tu logiku, i když jsem ze Zulkův, rozumíte? Já nejsem hinduista, ale to nevadí, já ji mám rád, mám rád všechny. A jdu do kteréhokoliv z chrámů, tak je respektuji a vážím si jich. A to neznamená, že nemůžu mít svůj. Mm-hmm. Tak to je. Takže kdybych byl jiného názoru, tak nedělám univerzitu, nedělám jiné věci, ale já jsem byl v tomto životě pověřen tím Zezulkou, abych to prostě dál vedl, to si vzpomínám do dneška. Před tím, než umřel, tak se mě zavolal a říkal, a Tomáši, já vám teďka tu naši věc předávám. A budete ji dál vést, budete dál pečat o biotoniku, o filozofii a tak dále. Ale nemyslete si, nedělám to kvůli vám. Rozumíte? Abyste nespichnul. No tak jsem to začal dělat. Po revoluci, seance, vydávání knížek, ještě na stroji jsme to psali a tak, jako všichni. No a tak to pokračuje do dneška. Čas běží. Nevím, kolik zbývá času. No tak snad ještě něco se snad povede. No dnes už máte biotronické centrum v centru Prahy? Ano, je to pravda. A i to je řízení osudu. Moji předci více jak 100 let, 200 let dělali knížky. A v tom místě, kde dnes je centrum, byla továrna na knihy. A tak to vlastně bylo možné. A tak mi ten milostivý Bůh dal tu možnost, abych to nevyužil na hotel nebo na něco jiného. A je z toho tedy centrum, kde lidé nacházejí, ti, kteří o to stojí, samozřejmě, nacházejí tu Zezulkovou filozofii a nacházejí pomoc a tak dále. No a zase je to zázrak, kdybych měl povídat, jak to všechno vznikalo. A zase nebudu mluvit o sobě. Nicméně už jste vybudoval. Ale no, to je. Není to důležité. A také duchovní univerzitu bytí jste vybudoval. Je pravda, že už funguje asi 26 let. A je pravdou, že je pro všechny, kteří mají prostě o tu věc zájem, od toho to tady je. Stejně jako když si jdete koupit housku do pekařství, tak je tam pekařství, tak tady hold je ta duchovní univerzita. Je to dobrovolné, je to služba těm lidem, abyste si nemysleli, že to je nějaký sektózní útvar dokonce, ale už jsme i církev, nebo spíš ne přesně církev, ale společenství Josefa Zezulky. Jsme 38. řádně registrovanou duchovní společností, státem, čili to je obrovský pokrok a mám z toho velkou radost a jsem vděčný, že tady můžu tohle jaksi žít. A mnoho jiných věcí se povedlo, ale nechci mluvit o sobě, takže k tomu budování. Navštívím, jak jinak zase chrám. Je nový, je postaven za 5 let, ale obrovský. A na počátku toho chrámu je muž, který má sen, že má postavit chrám. A tak nakonec nad potřetí, když se mu to 3x zdá, opustí svůj rodnou výsku a vydá se na cestu. Nemá naprosto nic. Je jasnovidný tedy. Přidají se k němu další asi 2 nebo 3 lidé a jdou. Nemají nic. Za 5 let ten chrám stojí. Takhle vypadá Boží milost, když má být. Ano. Kdybyste viděla, kolik zázraků se stalo, kolik lidí pomohlo, často nezištně, bez žádného, co za to budu mít,
pro věc. Tady je taky vlastně svatost. Rozumíte? Protože kdykoliv přesáhneme sebe, tak je to ono. Tak je to požehnaná věc? Tak. Požehnaný čin? A kdybyste stokrát chtěla a šla proti té vůli toho osudu, proti boží vůli, tak nebudete úspěšná. A nebo budete, ale bude to prohra. To mám v krédu. Kdykoliv začnete něco dělat pro peníze, špatně to skončí. Jinak to nejde. Ano, každá akce má svoji reakci. Přesně. Chtěl byste něco na závěr zkázat divákům? Ano. Nebo nějaké přání do příštího roku, do roku 2021? To víte, že ano. Vám i všem. Víte, přát něco je trochu rouhačské, ale musí se to. Ať se vám daří všem, ať nemáte tolik starostí. Žijete osudy těžké, ale přesto válečné osudy byly mnohem těžší. Zatím zaplať Bůh. Ano. Je to tak. Ale to, co chci říct hlavně, tohle je vedlejší. Lidé, mějte svoji svobodnou vůli. Ale Bůh je. Je kam jít. Je duchovno. A pokud pocítíte někdy v životě touhu jít za to zrcadlo, tak vězte, že vaši bratři prošli stejnou cestou a že ty vrátka našli. Nikdy nejste sami. Ať děláte kdekoliv, na poušti, v horách, sami, kdybyste byli samotní na světě, vždy dostanete, co potřebujete. Později vždy přijde duchovní mistr. Je to zákon života. Protože ten smysl, který je dán nikoliv námi, a samotnou podstatou tvoření a Boha, vyžaduje, abyste se stávali lidmi ze stále větším L. A tak vám přeju velké L na závěr. Vám moc děkujeme. A přejeme hlavně zdravíčko. Děkuju, je to potřeba. Ano. A vnitřní pohodu a klid. To je taky potřeba. Že? A jak? Tak člověk nemá ze sebe dělat něco, co není. A jedno z velkých umění je být tím, kým jsem. Protože to je dobrý startovní blok. Tak nashledanou. A jsme šťastní. Ať je šťastný celý svět, a tak můžeme být šťastnými. Ano, a jak se loučí indičtí mistři? Namaste. Namaste.